Vítejte na webináři. Tento webinář je zaměřen na představení hardwaru systému IP-Lock. Jednou z našich výhod je, že vyvíjíme a vyrábíme naše zařízení od začátku zde v České republice. To platí také pro CPU modul zobrazený na snímku. Jedná se vlastně o mozek PLC s operačním systémem Linux. Abychom zajistili vysokou spolehlivost, nebutujeme z externí SD karty, ale z mnohem spolehlivější interní paměti flash. Naše interní paměť navíc obsahuje dva nezávislé image plus jeden image pro obnovení. Vyměnitelná SD karta je používána pouze pro uložení dat databáze MySQL a vizualizaci Grafana. Pro aplikace bez databáze je dostačující MLC karta. Pro aplikace, kde se používá databáze, doporučujeme zvolit průmyslovou SLC kartu. SD kartu vhodnou pro vaši aplikaci si můžete vybrat v online konfigurátoru. Naše PLC IP-Lock Gamma jsou jedinečné také tím, že svými nástroji propojují světy automatizace, zabezpečení a IT. Kromě základních knihoven pro psaní programů jsou součástí dodávaného softwaru i speciální IP-Lock knihovny. Ty zjednoduší komunikaci se zařízeními jiných výrobců na pouhé vkládání funkčních bloků na plochu a jejich propojování. Odpadá proto složitá implementace různých protokolů a standardů, jako jsou Modbus, DALI, ONVIF, PELCO-D, PELCO-P, RCT Power, Mobiltix SDI a tak dále. IP-Lock je v rámci jedné aplikace schopen plnit více funkcí, jako jsou například optimalizace využití energie vyprodukované v lokální fotovoltaické elektrárně, omezování přetoků energie do sítě, sběr dat ze senzorů, včetně jejich ukládání do cloudu a zároveň zajištění šifrované komunikace VPN tunelem. V roce 2021 jsme dokončili novou sérii DIN optimalizovanou pro instalaci do domovních rozvaděčů. Jak jsem říkal, IP-Lock Gamma je modulární, což platí zejména o boxerii, kde lze téměř libovolně kombinovat motherboardy, I/O moduly a EF moduly. Prakticky si to ukážeme v online konfigurátoru. Nyní si ukážeme online konfigurátor pro IP-Lock. Na našich stránkách, v produktech, automatizační systémy, PLC a IO moduly, PLC IP-Lock Gamma, máme rozdělený do dvou sérií Box a DIN. Zde je odkaz na online konfigurátor. V online konfigurátoru můžeme vybírat postupně podle toho, jak nás ten online konfigurátor navádí. Takže ze začátku si zvolíme, jestli chceme variantu Box nebo DIN. Zvolíme například Box. Nyní nám to už nabízí pouze jenom zase základní desky, které jsou určené pro boxovou verzi. Zvolíme například IP-Lock G3. Paměťová karta, pokud používáme aplikace pro MySQL databázi, zvolíme lepší SD kartu, která má více zápisů. V případě, že potřebujeme nějaké sériové rozhraní, například 485.232, DALI, Vigant, OneWire a podobně, tak si zvolíme interface destičku, která je na základní desce. V případě, že potřebujeme vstupy a výstupy, tak si zvolíme vhodný IO modul, takový podle našich požadovaných vstupů nebo výstupů.
V případě, že bych potřeboval ještě nějaké další vstupy a výstupy, můžu zvolit vhodnou IF destičku, která bude na IO modulu. Zde je anténa. V případě, že bych potřeboval ještě více vstupů nebo výstupů, můžu přidat další samostatný modul. A zvolíme si například relé výstupy. Každý IO modul, který má být připojený k IP logu, tak musí mít samozřejmě destičku s R485 rozhraním, aby bylo možné propojit ty IO moduly s hlavní řídící jednotkou PLC. Na konci toho konfigurátoru vidíme vlastně celou sestavu těch našich zařízení, včetně objednacích kódů. V případě, že bychom byli přihlášený, tak uvidíme i koncové ceny. Základním stavebním kamenem každého IP logu je motherboard. Podle použité základní desky rozdělujeme IP logy na série G1 až G5. Nyní se budeme krátce věnovat modulům patřícím k box sérii a později se vrátíme k sérii DIN. Každá základní deska má široký rozsah napájení, USB-A konektor pro flash disky, USB-B konektor pro místní správu, IF rozhraní kompatibilní se všemi IF moduly, IO rozhraní kompatibilní se všemi IO moduly. V sérii DIN jsou k dispozici verze G4 a G5. Obě verze lze napájet napětím od 10 do 60 V, mají USB-AB vstupy a Ethernet. G4 verze má dva Ethernetové porty a G5 jeden. Další rozdíly jsou v dostupných sériových rozhraních, vstupech a výstupech. IP log G4 má přímo na základní desce R485 rozhraní. K němu lze například připojovat Modbus nebo BACnet zařízení. IP log G4 má navíc IF slot osaditelný všemi dostupnými IF moduly. V současné době jich je více než 15 druhů. Použitý IF modul může obsahovat například další Modbus rozhraní, DALI, OneWire, MBUS, případně vstupy a výstupy. IP log G5 má jeden digitální vstup 230 V. Dále pak přepínací 24V relé. Existuje i varianta z SSR pro analogové řízení zátěže. Dále pak analogový vstup pro měření stejnosměrného napětí do 60V, 3 digitální vstupy s podporou alarmových smyček a 2 R485 sběrnice, opět s podporou Modbus zařízení. IT experti ocení možnost místního přístupu přes USB. Pro přístup doporučujeme použít aplikaci PuTTY. K rozšíření paměti lze použít externí USB jednotku. Pro práci s USB jednotkou můžete použít standardní Linuxové příkazy nebo webové rozhraní. Další možností využití USB-A konektoru je připojení Wi-Fi dongle. V nabídce máme Wi-Fi dongle s otestovanými drivery. Nastavení Wi-Fi je kompletně přístupné z webového rozhraní. Pro aplikace, které vyžadují použití digitálních či analogových vstupů nebo více výstupů, je třeba v konfigurátoru vybrat vhodnou IO desku. IO deska může být přímou součástí IP logu nebo může být použitá v samostatném IO modulu. V případě, že vstupy a výstupy na subdesce IP logu nestačí, doporučujeme použít samostatné IO moduly. Pokud je IO deska použitá v samostatném IO modulu,
musí být osazena IF modulem s rozhraním RS485. Samostatné IO moduly komunikují s PLC protokolem Modbus RTU. Maximální délka sběrnice Modbus RS485 je 1200 metrů a maximálně lze na ní připojit 30 modulů včetně PLC. PLC IP log řady DIN nemají IO modul umístěný jako subdesku na motherboardu. IO moduly jsou umístěné v samostatných krytech. Na slajdu je příklad propojení IO modulu s IP log G4. Jak vidíte, IP log G4 má jedno RS485 rozhraní přímo na motherboardu a další na IF modulu. Všechny dostupné verze se různými IF moduly naleznete v online konfigurátoru. PLC IP log G5 se od G4 liší tím, že nemá IF slot, má přímo na motherboardu dvě nezávislá rozhraní RS485 Modbus RTU, digitální vstup pro detekci přítomnosti 230 V, analogový vstup 0 až 60 V, relé a tři digitální vstupy s podporou alarmových smyček. V tabulce jsou zobrazené dostupné IO moduly a přehled jejich vstupů a výstupů. V případě, že potřebujete rozšířit IP log o sériová rozhraní, jako jsou Modbus, RS485, RS232, OneWire, Vigant, DALI a další, doporučuji si vybrat v online konfigurátoru vhodný IF modul. Některé IF moduly obsahují vstupy i výstupy. Zde vidíte všechny aktuálně dostupné IF moduly. Kromě PLC a samostatných IO modulů nabízíme také příslušenství, jako jsou výsuvné 19-palcové police 1U a 2U, čidla teploty a vlhkosti, kabely pro detekci úniku vody, LoRaWAN moduly. Děkuji za shlédnutí webináře.